Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekla a v dnešním videu se pobavíme o UV lampách, respektive si rozbalíme tuhle UV lampu, ale ještě než tak udělám, tak si pojďme říct, jaký má UV lampa u akvária benefity a jaký tam má význam a jak ta UV lampa vlastně pracuje. V této UV lampě máme UV zářič a ten UV zářič vlastně zabije na cokoliv posvítí. Takže skrz tu UV lampu nám vlastně protýká vyčištěná voda z naší externí filtrace a v té vodě pořád ještě můžou plavat různé části, které ten filtr nedokáže zachytit. Můžou tam plavat spory řas, můžou tam plavat různý paraziti, který třeba plavou ve vodě v akváriu, různé bakterie. A vlastně tím, že ta UV lampa na všechny tyhle drobné organismy posvítí, tak je zabije a dokáže nám tu vodu ještě trošku víc dočistit. Tu UV lampu můžeme provozovat několika různými způsoby. Můžeme ji několikrát během dne zapínat, nebo ji můžeme zapínat několikrát v týdně. Těch způsobů existuje opravdu spousta, nebo nám může běžet konstantně, ale to záleží, jaké máme akvárium a za jakým účelem ji potřebujeme použít. Já třeba tu UV lampu rád používám v několika případech. Rád ji používám, když třeba akvárium vyčistím, abych vlastně zabil veškeré ty organismy, které tam plavou a které jsem vlastně rozvířil v tom akváriu. A potom třeba tu UV lampu také rád používám, když si třeba přinesu nové rybičky z akvaristiky, kdy vlastně já z té vody, co tam vypustím v tom pytlíku z té akvaristiky, tak tam můžou být třeba různé parazity, nemoci a podobně. A ta UV lampa nám tu vodu pomůže zase trošku sterilizovat. Také se tomu jinak neříká i UV lampy, ale i UV sterilizéry, takže může to být opravdu hodně šikovný doplněk. Na druhou stranu, pořád je to jenom doplněk a jestli řešíte nějaké problémy s řasou a čistotou vody, tak byste primárně měli vyřešit kvalitní filtraci, dobré osvětlení, popřípadě pokud máte rostlinné akvárium, tak i dávkování CO2. A teď dost řečí a jdem to rozbalit. Takže začneme tady touhle krytkou a podíváme se, co nám tady kolegové z Eheimu připravili. Já osobně musím říct, že hardware této UV lampy od Eheimu mám velice rád. Je to opravdu hodně kvalitní produkt. A tady máme nějaký návody. To já jako správný chlap prostě nepotřebuju. Tady máme adaptéry na hadice. Tady je UV zářič. Jo. Držák na UV lampu a zdroj. A teďka si to společně složíme a uvedeme do provozu. Jako první začnu tady těma přípojkama na hadice, abych vám ukázal, na jaké všechny hadice to můžete nainstalovat a připojit. Takže máme tady standardní trny pro hadice 1622, které má většina akvarijních filtrů, ale případně tady máme i připojení na hadice 1216, které jsou trochu užší a případně vy tu UV lampu můžete využít i jako redukci, kdy si třeba na jednu stranu dáte tu hadici 1622, na druhou 1216, ale za mě většinou je nejlepší to provozovat v jednom rozměru a většinou se UV lampy používají na větší akvária, tak já tady nechám ten trn na těch 1622. Potom tady u té UV lampy máme ještě šroubky, tady vlastně na ten držák té UV lampy, takže my si tu UV lampu můžeme někam pevně našroubovat a zachytit do skříně. Můžeme si tam vlastně tu UV lampu nainstalovat tak, aby byla třeba v takovéhle poloze, ale já jsem rád, když ta UV lampa je třeba nějak takhle lehce do šikma, z toho důvodu, abych viděl tady ve spod na tu kontrolku, jestli nám ta UV lampa svítí nebo nesvítí. To je za mě opravdu důležité, protože pokud nám ten UV zářič praskne a my to budeme provozovat, tak to provozujeme absolutně bezvýznamně.
A také je dobrý to mít ze šikma, aby jsme vlastně zachovali nějaký spád a udržovali dobrou cirkulaci vody v těch hadicích té naší filtrace a nevytvářeli jsme tak různé sifony a třeba když tu filtraci budeme čistit, tak aby nám šla i dobře odvzdušnit. A teďka si ještě ukážeme, jakým způsobem tam dát ten zářič a jak to svítí. Ten zářič se tam montuje vlastně tady takhle. Takhle vrchem a potřebujeme křížový šroubovák, aby jsme si to povolili. Jeden šroubek. Druhý šroubek. Tak a tady tohle je trošku zajímavý mechanismus. Mám na to úplně přesný grip. Tak a takhle se to vlastně vymontuje a sem se vkládá ten UV zářič. Ten UV zářič pak vypadá nějak takhle a neměli bychom vlastně u toho zářiče se příliš dotýkat vlastně téhle části, aby jsme to neušplnili vlastně nějakou mastnotou a prachem, aby se to pak na tom zářiči nevypálilo. No a můžeme si zkusit udělat jednu věc a to ten UV zářič rozsvítit. Tam tady do zásuvky a zapnu to. A jak můžete vidět, tak nám ten UV zářič nesvítí. A z jednoho prostého důvodu, protože tady je pojistka a pokud tyhle kolíky se nedotýkají toho zářiče, tak se to nemůže rozsvítit. Myslím, že na to je nějaká norma, ale je to vlastně ochrana, aby vám ten zářič nevypálil oči. Takže se nemusíte bát, že kdybyste to někdy takhle pod proudem vytáhli, že byste si ublížili, protože je potřeba, aby to bylo zasunutý. Tak a teď už to tam zasuneme. Dáme si tam zpátky tu krytku. A teď už se to jenom zašroubuje. Připojíme si to zase na hadice. A teďka tady máme tu kontrolku a mělo by to začít svítit. Jo, teďka vlastně ten UV zářič je v provozu, zabíjí to všechno, co skrz tu UV lampu nám proteče. Takhle je zase vypnutý, UV lampa už nám nefunguje a když zase potřebujeme tu vodu sterilizovat, tak si to opět zapneme. Jo, je to za mě opravdu šikovný komponent, ten hardware téhle UV lampy je hodně povedený z toho důvodu, že ta voda vlastně kolem toho zářiče nějak neobtejká. Tady je vlastně takhle skleněná trubice, kolem vlastně tohohle těla tak je hliníkový reflektor a tady máme vlastně vloženou tu UV lampu, takže ta UV lampa tam svítí na tu skleněnou trubici, skrz kterou protéká voda a ještě veškeré to záření nám vlastně ten hliníkový reflektor odráží uvnitř a krásně nám to tak zabije vše, co nám skrz tu UV lampu proteče. Samozřejmě, aby ta UV lampa pracovala správně, tak je dobré zhruba jednou za půl roku až rok provozu ten UV zářič vyměnit, protože je to pořád vlastně zářivka a tím, že se tam vlastně vypalují ty vlákna, tak ten efekt toho UV světla pomalu padá dolů a je důležité tu skleněnou trubici, která je uvnitř, vlastně udržovat čistou, protože když bude zanesena, tak to UV světlo se nedostane na tu vodu a nebude to pracovat tak efektivně a tak dobře čistit tu vodu.
Na závěr ale berte pořád na vědomí, že UV lampa je pouze doplněk, jak si vodu ve vašem akváriu můžete ještě více vyčistit a sterilizovat a mít tam tak o něco čistší prostředí pro vaše akvarijní živočichy a zároveň i trochu bezpečnější tím, že to pomáhá i proti různým nemocem a parazitům. A pokud byste ohledně UV lamp a čistoty vody měli jakékoliv dotazy, tak mě můžete psát pod video do komentářů, rád se na ně podívám a jestli se vám video líbilo, tak budečně podpoříte palcema nahoru a nezapomeňte přihlásit odběr, ať vám neuplavou žádné další novinky z akvaristiky. Mějte se.